Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Vy jste si nás opět naladili, což je dobře a my jsme za to rádi, protože pořad, který budeme dnes vysílat, je prvním dílem kauzy Katar. Stále více a více Čechů je přesvědčeno o tom, že česká justice není garantem spravedlnosti, ale že vykonává svou činnost buď na objednávku těch, kteří mají peníze a spravedlnost si mohou zaplatit, anebo, a to je daleko horší, na objednávku politickou, kdy soudci podléhají nátlakům lobistických skupin napojených na křídla politické moci a ukotvení v České republice. Tímto se podle mnoha lidí institucionalizuje korupce, která vrůstá díky různým vlivům a nátlakům těchto skupin do konečného rozhodování justice. Zdali je to pravda či nikoli, se můžeme přesvědčit právě dnes v příběhu, který vám budeme vyprávět u nás na Svobodném vysílači. Ten příběh se týká českých podnikatelů, bývalého diplomata a projektu v Kataru za 2,5 miliardy korun. Do tohoto projektu byli zapojeni nejenom čeští podnikatelé, bývalý diplomat, ale i prominentní členové katarské královské rodiny Al-Thani, kteří měli zájem na realizaci tohoto zahraničního obchodu. V tomto příběhu se dozvíme, jak efektivně dokáže česká justice přehodit vinu z poškozeného a vytvořit z něj oběť. Odsouzený a vsazený do vězení je nakonec ten poškozený, zatímco pachatel se bezstarostně směje na svobodě a užívá si plody nezasloužené dobré pověsti. Uslyšíte neskutečné svědectví o tom, jak probíhají obchodní spolupráce českých podnikatelů za zprostředkování bývalého diplomata, do kterých je zapojená katarská vládnoucí rodina šejků, ale i plukovník ministerstva vnitra Kataru. Úvodem pořadu chci ještě podotknout a zdůraznit. Pokud níže účastněné a jmenované osoby nebudou souhlasit s výpovědí našeho hosta, budou ji chtít rozporovat, uvést věci na pravou míru v souvislosti s jejich osobou a vlastním angažmá okolnostmi, za kterých je budeme citovat. Máte k případu konkrétní fakta nebo informace, kterými můžete doložit vaše tvrzení. Klidně se mě prosím ozvěte, zavolejte mě na studiové telefonní číslo uvedené pod studiem Tapin Radio v sekci studia na stránce svobodný-vysílač.cz. Případně mě napište e-mail a můžeme se klidně dohodnout. My vám velmi rádi poskytneme exkluzivní prime time, to znamená hlavní vysílací večerní čas s poslechovostí několika desítek tisíc posluchačů a můžete klidně vyložit vaší vlastní verzi příběhu ze svého pohledu. Naším cílem není nikoho poškodit, osobně proti nikomu nic nemám, ale naším cílem je dopátrat se skutečností tak, jak všechno reálně probíhalo. Takže skutečně nemáme problém, pokud se cítíte být poškození verzí líčeného příběhu nebo třeba i negativními okolnostmi kolem vaší osoby. Zavolejte v pohodě, domluvíme se. Absolutně žádný problém. Rozhodně je to lepší, než si honit triko kdesi na soudech a podávat trestní oznámení, honit se několik let po soudech a za 2-3 roky nebude nikdo vědět, o co tehdy vůbec šlo. Zatímco takto bude kauza ještě v živé paměti lidí. Jednoduše nabízíme férový přístup na bázi dohody. Náš příběh vychází z legitimních platných dokladů, protokol, dokladů vystavených zákonodárci a členy vládnoucí královské rodiny Al-Thani v Kataru. Pro informaci uvádíme, že katarská vládnoucí rodina Al-Thani je 7. nejbohatší monarchistická rodina na světě s majetkem cca 8 miliard eur. Dále v tomto příběhu čerpáme z dokumentů katarských ministerstev ekonomie, vnitra, obchodních komor s mezinárodní platností, včetně České republiky. Doklady ověřené ministerstvem financí České republiky, ministerstvem zahraničních věcí České republiky a mezinárodních organizací. Předsednictva vlády České republiky, ministerstvem spravedlnosti České republiky, orgány státních zastupitelství České republiky, včetně nejvyššího státního zastupitelství v Brně, které jsou plně úředně autorizované. Naším hostem je diplomat s 35-letou praxí, který působil v mnoha arabských zemích od Libie, Egypta, přes Libanon až po Katar, už od 80. let minulého století. Inženýr Karel Heverle. Pane inženýre, vítejte. Dobrý den, pozdravuji posluchače. O inženýru Karlu Heverlem vycházely články na internetu, které byly pravděpodobně iniciované druhou stranou, tedy českými podnikateli, kteří ho označovali za podvodníka. Ale jak víme tady u nás na Svobodném vysílači celkem často, když začne být někdo najednou kolektivně nálepkovaný jako podvodník, začne být najednou vláčený všemi médii, začnou ho najednou pronásledovat novináři, kteří na něm najednou začnou házet špínu, něco tam nehraje. Vidíme v tom nějakou čertovinu a stojí nám za to se na to
skutečně podívat podrobněji. A v tomto případě jsme se skutečně nespletli. Tak, pane inženýre, zkuste se nám na úvod představit, jaké povolání jste vykonával. Rád bych se vám představil, jsem absolvent Vysoké školy ekonomické v Praze, ekonomika průmyslu, obor stavebnictví. A od roku 1978 až do roku 1983 jsem byl pracovník Ministerstva stavebnictví České republiky, ekonomický útvar, odbor plánu, oddělení výrobního programu a subdodávek. V podstatě jsme řídili činnost 360 tisíc pracovníků na území České republiky. Zde bych připomněl stavby, na kterých jsem se jako přímo v kolektivu zúčastnil, rekonstrukce Národního divadla, výstavba nové scény Národního divadla, Pražské metro, Palác kultury, Muselského mostu na Pankráci, atomová elektrárna Temelín, vodohospodářské stavby, čistírny odpadních vod a bytová výstavba. Vy jste se pohyboval v arabských zemích jako jeden z diplomatů už od 80. let minulého století, tedy zhruba 35 let. Kde jste začal vaši kariéru? Od roku 1983 do konce roku 1989 jsem působil ve funkci finanční a personálního ředitele závodu Strojek povrchná sekce v Libii. A všichni známe vlastně, že to bylo v období velice nám dobře známýho Muammara Kaddáfího. Náš závod Strexpo Drilling Section zaměstnával 220 zaměstnanců a v podstatě jsme byli hornická společnost. Náš vozový park vlastnil asi 100 druhů různých mechanismů, od cistern, buldozerů, prostě kamionů, semitrailerů, vysokotlachých kompresorů prostě a tak dále a tak dále. A jaké to vlastně bylo zžívat se s tamnějším prostředím, do kterého jste se dostal? Byl jste předtím nějakým způsobem zaškolený tak, že pro vás byl velký problém tam začít působit v Libii? Víte, já jsem v mateřském závodě, který měl 4,5 tisíce zaměstnanců, mě jako umožnili zaškolení, které trvalo 8 měsíců. Pak jsem byl přeskoušen a do Libie jako takové jsem měl jako zelenáč. A první den, který jsem tam strávil, jsem si zoufal, protože to opravdu to prostředí bylo diametrálně rozdílný, než na co prostě jsem byl jako psychicky připravený. A když jsem prostě tam na závodě viděl někoho, který tam byl 2 roky, tak jsem se mu klaněl. Když tam byl někdo 3 roky, tak měl můj obdiv. A když tam byl někdo 5 let, prostě, tak to už prostě byl člověk na řád práce. Že? A jaké to bylo vlastně vycházet z Araby s totálně jinou mentalitou, na kterou jste vlastně vůbec nebyl připravený, nebyl jste na ní zvyklý v rámci firmy Stroj Export, pod kterou jste působil v Libii. Bylo to těžké s nimi vycházet? Jakou měli třeba pracovní morálku? No, víte, já jsem přímo řídil své arabské oddělení. V mém arabském oddělení byli Palestinci, Libijci, Egypťani a já jsem jim v podstatě musel zadávat úkoly a oni prostě vždycky nevždy jednali se mnou fair play. Prostě. Já jsem to do úkoly jeli do nejbližší kavárny, prostě, tam si prostě dali kávičku, prostě rozebrali situaci, přijali na zpátek a hlásili mi věci, které už mě hlásili 2 dny předtím. Jo. Takže já jsem se musel prostě sebrat a musel jsem prostě s odvahou a srdcem na dlaní prostě navštívit různé organizace a apostolicky se vysvětlil, prostě, co je mým zájmem, prostě, jaký mám problémy prostě, a že je žádám o pomoc prostě, a že vlastně tu činnost, kterou pro ně děláme, je vlastně pro ně dobrá, jako jsou studny, prostě, aby měli dostatek vody a já vám můžu říct, že mě nikdo neodmítnul. A jakým způsobem docházelo ke kontrolám z pozice Československa tehdejšího? Byli s vámi spokojení? No, já vám můžu říct, že pravidelné kontroly jezdily 2x do roka, v týmu bylo asi 6 pracovníků a v podstatě prošli každou jednotlivou fakturu, prošli, prostě, vlastně hodnotili ekonomické nákupy, prostě, hodnotili i naši efektivitu a měl jsem i mimořádnou jednu návštěvu a to byla prostě kriminálka z Československa přijala k nám na závod. Jo. My jsme měli totiž jeden pobočný závod, malý závod v Německé spolkové republice, prostě a ten ekonom nezvládl situaci, prostě utratil v kartách, prostě utratil nějaký finanční hotovosti, prostě, že pak se prostě šel udat na policii, že a když potom se to vyšetřovalo, tak říkal, a je, vy máte mnohem větší závod, máte ho v Libii, tak my tam jedeme, že jo. Takže když chlapi prostě přišli
přicestovali do Tripoli, tak byli trošku takový zaražený, tak jsme cítili, že se něco děje, že chlapi šli přímo za ředitelem závodu. Ten si mě zavolal a říkal, to jsou páni prostě tady z kriminální služby, prostě chtějí všechno vědět. A říkal, dobře, prostě ukažte mi pověření mýho generálního ředitele, to je v pořádku. Takže všechno jsme jí ukázali, prostě účet na bance, pokladní hotovost, limit pokladní hotovosti, pokladní deník, deník subdodávek, prostě všechno jsme jí ukázali, všechno bylo v pořádku. Že? A tam v podstatě byla taková jednoduchá základní věc, taková neznalost, protože my jsme libijský nedáry, jako jich měli víc než nadbytek a oni nebyli oni směnitelní. Že jo? Takže tam byl problém prostě směnit tyto libijský dináry prostě na dolary a ty dolary transferovat. A to jsme mohli pouze na základě obchodních případů. Že jo? Vy jste byl následně i dokonce zaškolovaný ministerstvem zahraničních věcí a po revoluci jste byl vyslaný na zastupitelský úřad ČSFR do Egypta, kde pod vás spadala skoro celá delegátská síť, vlastně úplně celá delegátská síť. V jakém období to bylo? No, já bych chtěl říct, že v Libii jsem ukončil svůj pracovní pobyt po 5 letech, když jsem byl prostě pracovně a duševně vyčerpaný a zajímal jsem se o práci na ministerstvu zahraničních věcí. Do toho přišla revoluce a hned po revoluci tam bylo velký výběrový řízení, já jsem se zúčastnil prostě a v podstatě moje žádost byla přijata kladně. Bylo se mnou počínáno k širším výběru, absolvoval jsem 8měsíční zaškolování a dílčí zkoušky prostě u jednotlivých odborných pracovníků ministerstva zahraničních věcí, včetně jazykových zkoušek. Po absolvování tohoto 8měsíčního zaškolení byl závěrečný pohovor, kde mě byla nabídnuta prostě pozice diplomata, finančního a personálního šéfa ambasády v Egyptě. Abych rád posluchače informoval v tom smyslu, že Egypt byla druhá největší ambasáda na světě, prostě kde žilo v obytné části 400 lidí, prostě byl to obrovský komplex budov. Ještě navíc, abych prostě využil svoji kvalifikaci prostě a podobně, že abych splnil zájmy Československa, tak jsem dohlížel ještě na, dá se říct, egyptologickou činnost našich odborníků Karlovy univerzity, prostě navštěvoval jsem prostě areály výzkumných prací. Prostě, no a později, prostě, jak už jste řekl, prostě došlo k tomu, že bylo zrušeno ministerstvo zahraničního obchodu, takže prostě celá delegátská síť, to znamená všichni ředitelé afilací prostě podobnou najednou prostě mi náleželi pravomocně organizačně s tím, že jsem měl stejný stav zaměstnanců, prostě jako když jsem se staral pouze o zájmy ministerstva zahraničních věcí. A ještě bych dodal jednu věc, pak došlo k tomu, že prostě dokonce došlo k rozdělení republiky. Byl Egypt něčím výrazně odlišný od Libie? Já jsem se s egyptskýma občany, nebo s Egypťanama v Libii už setkal. A v podstatě Egypťani jsou velice vzdělaný národ a v Libii pracovali jako bankéři, pracovali v administrativní správě a tak dále. Takže pro mě, já jsem přiletěl ve 2 hodiny ráno, tak v 6 hodin ráno jsem se hlásil ve Lesanci, tak já jsem říkal prostě, já jsem jako doma, já jsem jako ryba ve vodě. Fajn, takže po vaší epizodě v rámci Egypta jste jako další třetí arabské zemi působil v Libanonu jako finanční a personální šéf zastupitelského úřadu České republiky. Tam jste byl vyslaný ne jak dlouho a od kdy vlastně? Já jsem v podstatě v Egyptě byl 3 roky a dostal jsem dispozici od svého finančního ředitele. Z Prahy jsem dostal vlastně, abych se přemístil do Libanonu, že v podstatě tam nebyla vypořádána budova bývalého obchodního oddělení, která byla v konzervaci, nebyl tam provedeno rozdělení Československa na Českou republiku a Slovensko. Úřad pracoval v nouzovém stavu v pronajaté budově, poněvadž původní budova, která byla vlastnictví státu, dostala plný zásah. Takže my jsme byli v pronajaté budově a všichni vědí, prostě, že prostě proud nešel 24 hodin denně, žili jsme na generátorech, prostě žili jsme v velice provizorních podmínkách, voda taky netekla pravidelně, prostě, takže pro mě to byl spíš takový pracovní šok.
dá se říct, komfortu se všel do prostředí, vlastně, který bylo velice náročný. To možná nebylo ani za odměnu, jako spíš za trest, ne, ten Libanon? No tak on původně byl za odměnu, ale když skončila válka a podobně, když všechno bylo rozbitý, tak to bylo spíš za trest, jo. A tam jste vydrželi jak dlouho? Tam se vám líbilo, nebo jste preferoval třeba nějaké jiné země z arabského světa? Libanon jako takové, já jsem se potom velice oblíbil. Libanonci jsou, posluchači to znají, tu historii, jsou potomci Feničanů, takže mají úplně jiný přístup prostě, jako, ke způsobu života a podobně. Ten jsem si oblíbil, dokonce je velice, velice příjemná i libanonská kuchyň. Já jsem, když jsem přijel z Egypta, tak jsem měl krabičky multivitaminů po kapsách a budil jsem šok v restauracích, kdy tam normálně konzumovali syrovou zeleninu, prostě syrový maso a já jsem prostě jedl multivitamíny, že jo. Takže asi takový to byl diametrální rozdíl. Já jsem v Libanonu prostě, na mě se obrátil Ministerstvo zahraničních věcí, kdy jsme měli budovu, do které jsme se chtěli nastěhovat, ale nebyla provozuschopná, takže jsem tam jako předvoj ambasády prostě na Bábru jsem tam zajel, tuto budovu jsem musel zprovoznit a v podstatě šlo o malou generální rekonstrukci celé budovy v hodnotě asi 45 milionů korun. Tuto rekonstrukci prostě jsem prováděl s vybranou dodavatelskou firmou, která vybrala Ministerstvo zahraničních věcí a v podstatě jsme legalizovali i tuto budovu a následně potom se tam vlastně nastěhoval celý úřad. Vy jste se v Libanonu pohyboval i v částech, ve kterých působil Hizbalah, což je teroristická organizace, která působí v Libanonu a v podstatě v určitých částech paralelně působí možná i více než libanonská vláda, pokud to takto je. Jakým způsobem jste se pohyboval v těchto oblastech? Byly ty okolnosti velmi dramatické? Víte, my jsme měli takový zajímavý problém. V Libanonu, Bejrutu, jsme na ambasádě měli dvě auta. Ty dvě diplomatické auta a tyto dvě diplomatické auta se střídal konzul, velvyslanec, obchodní rada, vlastně i já. Že? A v podstatě jsme byli nervózní z té situace, že třeba konzul měl jiný úkoly a pohyboval se v oblastech, prostě, kde si to auto třeba zapamatovali. Že? A vlastně, že potom hned poté za 3 hodiny v něm jel rada, prostě, takže prostě jel někam jinam a ty lidi už si zapamatovali, ano, to auto bylo tam a mohlo se i očekávat nějaký útoky prostě na tu osobu, která prostě užívala to auto. Právě bylo taky rozhodnuto a to bylo takový velice kuriozní, že se měl jet pro nové další auto až do Teheránu, do Iránu, kde jsem auto přeznal, přeznal jsem Volkswagena Passata, že? A po vlastní ose jsem jel přes Irán, přes celý Kurdistán, přes celou Syrii, prostě jsem jel až do Bejrutu, že? Cesta trvala 5 dní, byla ta cesta velice náročná, prostě, že? A za tu dobu se mě nic nestalo, že? Takže já jsem se pohyboval prostoru celého Libanonu a neměl jsem sebe menší problémy, že by mě někdo napadal, že by mě šikanoval, prostě, že by na mě nějak negativně reagoval. Ono je to velmi zásadní splynout právě s tou společností, aby tam nesvítila taková ta červená varovná kontrolka. Pozor, je to ty cizinec. To znamená, vy jste za ta dlouhá léta od Libie přes Egypt už nasál jaksi tu kulturu a byl jste schopný splynout právě s tou kulturou tak, abyste jaksi zapadl do toho standardního společenského rázu klimatu té společnosti. Ale jak to bylo s tím Hizbalahem, mě to zajímá. Byly tam ty podmínky nějak výrazně jiné než na té oficiální bázi v rámci působení ambasády v Libanonu? Já mě v podstatě všichni nebo posluchači vědí, prostě, že Libanon v pohraniční části k Izraeli prostě je oblast, je určitý území, který spravuje Hizbalah. A vojenská složka, tam nefunguje libanonská armáda. Že jo. Takže já jsem se v tomto území prostě nepohyboval. Jo, já jsem se pohyboval v normálních vlastně vesnicích, v normálním prostoru, jo, ale Libanon je tím zajímavý, že třeba v rámci křesťanské vesnice na jedné straně máte kostel a na druhé straně máte mešitu. Že? Vlastně, že já jsem byl do údolí Byka prostě se podívat, když jsem měl volno na památky, na Balbek. To je hodně známé proslulé, to údolí Byka. Že? No, takže mě místní Libanonci říkali, my jsme tam v životě nebyli a my se bojíme. No, přesně.
jasně, no. Takže mě opravdu nikdo nic jako tam špatného nedělal. Samozřejmě musíte dodržovat určitý standardy, nesmíte tam jet v noci, nesmíte tam jet extrémní rychlostí, prostě nesmíte, já nevím, že jste kontrolovaný, tak musíte mít ruce na volantě, musíte si lampičkou posvítit do obličeje, že jo, nesmíte šát pod sedačku nebo bočíka, pes, prostě okamžitě by byla asi reakce, že jo. Vy jste musel prokázat vaši připravenost pro obchod v arabských zemích před komisemi, nejen co se týče vaší profesionality, ale hlavně morální bezúhonnosti. Jaké jste měl dosud hodnocení, co se týče těchto posuzovacích kritérií, abychom si tedy, jak si zvládli tuto kapitolu, uzavřeli v rámci vaší praxe, vaší bezúhonnosti a tak dále? Já bych chtěl předeslat to, že i tady ministerstvo zahraničních věcí, prvopočátek začíná zde, prostě vyšle kandidáty, profily kandidátů, prostě nejdříve do toho Egypta, na ministerstvo zahraničních věcí Egypta, a tam zkoumají prostě toho člověka, jestli je hodnej, jestli třeba v minulosti neměl nějaké incidenty, nebo jestli se nespřátel s nějakou skupinou, která by mohla v Egyptě škodit, prostě a tak dále. A to člověk nikdy neví, protože vy se pohybujete v prostorách, prostě, kde je spousta lidí, a ne každý člověk nemá napsaný, prostě já jsem ten a ten, nebo podobně, to prostě splývá, jo. Takže ministerstvo zahraničních věcí v Egyptě v Káhiře mě schválilo. Mě ministerstvo zahraničních věcí schválilo i v Libanonu. Jo, takže to jsou věci prostě velice důležité. A ještě bych chtěl říct jednu věc. Já jsem, i když jsem pracoval před revolucí jako finanční a personální šéf závodu v Libě, tak já nejsem agent STB. To je velmi důležité, samozřejmě. Příběh, o kterém si budeme vyprávět dnes, se týká obchodu ve státě Katar. Předtím jste měl ale obrovské zkušenosti v Egyptě, v Libii, v Libanonu. Co vás přivedlo do Kataru? Protože Katar představuje jaksi závěrečnou zemi ve vaší kariéře, ve které jste působil. Co vás tedy do Kataru přivedlo? Já jsem po skončení limitu mého vyslání, které je v podstatě 4 až 5 let, u mě to bylo skoro 6 let, tak jsem se vrátil do České republiky. A potom jsem prostě přemýšlel, co a jak dál, a založil jsem si svoji vlastní firmu, která se jmenovala HKC Trading SRO, vlastně, která v podstatě má několik živností. Ty živnosti jsou obchodní činnost, činnost inženýrských a technických poradců, v inženýrské výstavbě, provádění staveb, realitní činnost, prostě inženýrská činnost a tak dále a tak dále. A já jsem měl to štěstí, že když jsem se potom vrátil do toho Egypta, tak byl o mě obrovský zájem z důvodu zkušeností prostě horníka, který jsme dělali ty vrty prostě v té Sahaře za tu vodu. Takže mě potom udělal nabídku ministr vodního hospodářství a energetiky, pan ministr Hubaja, mě udělal nabídku, abych měl poradce, a řešili jsme čistírnu odpadních vod v Týru, v Sajdě, prostě pohoří ke uránu. Prostě, a tam jsem se usiloval prostě o projekty, které bych prostě zprostředkoval České republice, firmám České republice, ten jsem taky posílal prostě náměty, nebo kupoval jsem tendry prostě i pro firmu třeba Metrostav a podobně. Že? To znamená, že vy jste nechtěl být přímo zaměstnancem Kataru, ale jenom tady podnikat. Co musí splňovat člověk, který se rozhodne v Kataru začít podnikat? To asi nemůže jenom tak nikdo kdokoliv. Musí zahraniční podnikatelé v Kataru splňovat nějaké tvrdé, přísné podmínky, než jim je vůbec umožněné v Kataru začít podnikat? No, to máte pravdu. Vy jste se mě ptal, já bych se zase trošku k tomu vrátil, a to je klíčová záležitost. Jo. Já jsem křesťan, já jsem byl vždycky křesťan a pohyboval jsem se v muslimských částech velice suverénně, proto, protože, a to jsme tady zapomněli říct, v Libanonu byla válka, že jo, a Izrael prostě udělal útok na 120 mostů, prostě zlikvidoval je, a já jsem hned po válce tam přijel prostě a angažoval jsem se k tomu, aby jsme mohli zprovoznit život 1,5 milionového města, že jo. Vymyslel jsem takový způsob, prostě, jak to udělat co nejrychleji, prostě ten efektivní způsob byl velice pozitivně hodnocen. A pak jsem požádal, aby jsme mohli prostě, jako za sebe jsem požádal o prostě rekonstrukci jednoho mostu, že jo. A ta nabídka byla vyslyšená, dostal jsem nabídku rekonstruovat most v Habuši. Je to muslimská, 100% muslimská část, dá se říct, že byla velice alergická na křesťany,
A já jsem tam přijel jsem tam se svým řidičem, že jo, a v podstatě takový prostě habušte, něco pro Libance jako pro Čechy Lidice. Našel školní autobus s dětma, prostě raketa vystřelená z vojenského letadla, zasáhla a zmasakrovala celý školní autobus, prostě, že jo. No, takže jsme zrekonstruovali, společně s Metrstavem jsme zrekonstruovali tento most, prostě v Habuši, a tím prostě jsem se stal prostě klíčovou postavou prostě Libanonu. A to byl taky takový otevírací moment i do Kataru, že jo. Poněž Katařani jako mají rádi Libanon. Ta pověst s vámi šla tady až do Kataru. Pověst se mnou šla. A když se vlastně, když jsem tam jezdil do Kataru, já jsem tam jezdil 5 let, vlastně, a mě zkoušeli na různých chybných stavbách. Mně se podařily vlastně tyto chyby v těch stavbách odstranit s tím, že moje rady byly zadarmo, provedly se, všechno bylo v pořádku, tak jsem v podstatě dostal nabídku od syna ministerského předseda Jasima Altány prostě provozovat prostě investiční výstavbu a tak dále. Že. A pak v tom momentě zase přišla další nabídka, a ta přišla přímo z královské rodiny od šejka Khalida Altányho, jelikož prostě ta druhá nabídka se mi zdála být velice příhodnější a šejkem jsme měli velice osobní vztahy, tak jsem tuto nabídku přijal a společně jsme založili společnost, a obchodní společnost a společnost pro investiční výstavbu. Bylo mě nabídlo 49%, prostě, že jo, a stal jsem se výkonným ředitelem této společnosti. Hostem Svobodného vysílače je inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35-letou praxí. Posloucháte první díl Kauzy Katar na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. A dále v příběhu budeme pokračovat po písničce. Příjemný večer, dobrý poslech. Hostem Svobodného vysílače je inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35-letou praxí. Posloucháte první díl cyklu Kauzy Katar. A my si povídáme právě o začátcích působení inženýra Karla Heverleho v Kataru. Totiž uplynuly zhruba 2 roky nebo několik let, kdy došlo k prověření vašich kvalit a referencí a vy jste v Kataru založil firmu, o které jste hovořil před písničkou, pro investiční výstavbu a obchod. Mám tady přímo potvrzení dokumentaci založení firmy. Jaká firma to byla a kdy jste ji založil? Byla to firma KBF Group. Byla založena 28.7.2011 a 51% vlastníkem je šejk Khalid bin Faleh Saud Al Thani a já jsem měl 49%. A na základě, to má viceprezident. A na základě písemného pověření většinového majitele a člena královské rodiny jsem se stal výkonným ředitelem této firmy. Ještě bych chtěl dodat, že k tomu dekretu, který vystavil můj většinový majitel a garant, se píše zvláštní dodatek, ve kterém se píše prostě, že jednám jménem královské rodiny a žádá se mý obchodní partneři, se kterými jednám, aby mě vycházeli maximálně vstříc. Je to z toho důvodu, poněvadž já jsem, i když se po mnoha letech jsem se pojel v arabských zemích, tak přece jenom jsem byl cizinec. A já jsem svým garantovi vysvětlil, že třeba, aby plně pochopili prostě moje poslání a podobně. A on říká, ano, to je to značný, prostě ty jednáš mým jménem, ty jednáš jménem královské rodiny. Jakmile budeš mít jakýkoliv problém, oznamuj ho prostě a my ty věci vyřešíme. Ale já jsem se pohyboval v oblasti Perského zálivu, byl jsem v Ománu a já jsem neměl i jediný problém. Všichni plně chápali a plně oceňovali pověřovací dopis a obchodní registraci společnosti živnostenského úřadu v Kataru. Jak se český diplomat dostane k tomu, že se vybuduje takové konexe, že založí firmu spolu s členy nebo s členem královské vládnoucí rodiny v Kataru Al Thani? Vy jste se s nimi znal nějak osobně předtím? Ne, já jsem se s nimi osobně neznal. A v podstatě já jsem vám už nastínil, že tam, kde jsem pracoval, tak já jsem pracoval i s lidmi v Libanonu, kteří byli ve válečném stavu proti sobě. Prostě oni si zabijali příbuzný, že jo. A ty lidi já jsem měl na jedné stavbě. A najednou, prostě, jako když mávne kouzelným proutkem, ty lidi byli schopni spolupracovat, ty lidi mě respektovali, že? A já, jestliže jsme stavili v muslimské části, tak jsem musel i do mešit, jsme dávali nějaký dárky.
Takže já, křesťan, prostě jsem podporoval třeba chudý lidi, prostě, kteří šli do té mešity a potřebovali kalotny, nebo potřebovali mejdlo, potřebovali potraviny. Prostě, že jo? Takže to prostě se vyžaduje v zahraničí, když jste, prostě, abyste prostě tu komunitu, kde pracujete, abyste prostě s nima hovořil, abyste jim vysvětlil problémy, abyste jim vysvětlil to, co od nich potřebujete. A oni jsou strašně vstřícní a jsou ochotní prostě i pracovat pro vás za určitou odměnu. Jo. Já bych chtěl ještě dodat, že samozřejmě tam byli obchodní zástupci, že jo, v Libanonu. Oni se zamkli na tři týdny se zamkli v kanceláři za ocelovýma dveřma, běhali okolo stolu, prostě trénovali, aby se jim neskrátili svaly, všechno poláme se vycházet. Prostě, ale to je základní chyba, obchodní zástupce nebo zástupce prostě některých z těch zájmů. Musíme naopak prostě mezi lidma, musí prostě s tím malým komunikovat. Jo. A jestli jste v nějaký životní tísni, tak oni dokonce mají korán napsaný, že vám musí pomoct. Oni vám musí pomoct. Vy jste tedy založil firmu KFL Group, firmu pro investiční výstavbu a obchod. Kde jste chtěl sehnat peníze na rozběhnutí prvních projektů v Kataru? Firma KFL Group už byla založena. Byla založena. A šejk Khalid bin Faleh Al Saud mi udělal nabídku, že si můžu odkoupit od něj obchodní podíl. Ta už byla založena, už měla svoji historii. A vy jste chtěl díky této firmě zprostředkovat a nabídnout českým firmám možnosti podnikání v zahraničí, konkrétně v Kataru. Nejprve všeobecně, jaký byl o vaší nabídku zájem mezi českými stavebními firmami? Bylo to pro ně velmi lákavé? No, já jsem, vlastně to bylo v období, kdy bylo odsouhlasené mistrovství světa ve fotbale 2022. To znamená, byl boom, nastal stavební boom v Kataru. A já vám můžu říct, že tam byla nulová nezaměstnanost. Tam není nezaměstnanost v Kataru. Že? A oni byli naopak byli strašně vděční za to, když tam nějaká firma přijde, prostě měli dostatek finančních prostředků k tomu, aby zafinancovali jakoukoliv stavbu, která by byla dominantní, která by prezentovala něco nového, moderního a tak dále. A s tím byla spojována i Česká republika. Že? Můj většinový majitel mě ukazoval obrázky, jak byl na Václavském náměstí, jak obdivuje vlastně naše historické památky. A byl strašně rád tomu, že přijdou české firmy a udělají nějakou význačnou stopu prostě v Kataru. A takže na základě, já jsem ten dekret měl čerstvý, ještě to ani inkoust tam nemoschnul, byl měsíc stará ta smlouva, že? Tak jsem zašel za tím nejlepším, který jsem mohl zajít prostě na předsednictvo vlády, prostě za panem doktorem Petrem Bihanem, který byl předseda svazu podnikatelů na předsednictvu vlády. A tomu jsem udělal nabídku a tlumočil jsem mu prostě vzkaz od mýho většinového majitele, člena královské rodiny. Pan doktor Běhan se zamyslel, vlastně říkal ano, vyjdeme vstříc, uděláme, my tady máme přechodnou krizi ve stavebnictví, to bude super, vlastně znám člověka, který by vás mohl uspokojit. Pojedeme spolu společně jedním autem, pojedeme na oslavu roku Drahonice, prostě vesnice roku Drahonice, já vás tam představím prostě, a bude tam spousta důležitých lidí a ty všichni lidi vás včera určitě podpořejí. Za chvíli se budeme věnovat konkrétnímu projektu výstavbu obchodního centra a kancelářských prostor Silver Mall za zhruba 2,5 miliardy korun v katarském Duha. Nicméně nabízel jste něco konkrétního českým stavařům, anebo už přímo tento projekt v rámci Silver Mall, v rámci tohoto projektu za 2,5 miliardy korun? Já jsem hovořil s panem doktorem Bihanem v několika úvodních zkuskách, tak jsme hovořili všeobecně. A když jsem potom jednal přímo s Josefem Jurem, firma Dřevotrans, tak on podělil, ano, prostě jasný, pracujte na tom, pane inženýre, prostě, tak já hned obratem jsem informoval spolupracovníky mého většinového majitele, aby prostě sehnali, nebo aby mě nabídli prostě nějaký projekty, které by si tady české firmy vybrali. A první odpověď byla, je tady výstavba obchodního centra, prostě Silver Mall plus 8 mil, prostě je to pro ministerského předsedu, prostě vy to tam umíte, vy tam máte hezký, prostě v té České republice, my jsme takový chtěli, prostě takový model, jako máte u Anděla, takový model, jako máte Arkády,
postavte to tady ministerským předsedovi, bude rád. A já jsem se akorát, jsem jim říkal, dobře, já jsem takový trošku alibista, jsem říkal, tak mi ukažte dopis, prostě, že to pan ministerský předseda chce. Ano, ten dopis jsem dostal, prostě, že je to jeho projekt na jeho pozemku a že prostě má dostatek finančních prostředků, aby mohl investovat. Mimochodem, ministerský předseda Jiří Smetana může investovat několik obchodních center podobného charakteru, že je to bohatý člověk. Takže tím bylo splněné mé požadavky, že? Vy jste se tedy díky doktoru Petru Běhanovi seznámil s prvním údajným poškozením v této kauze Josefem Junem, Drahonice, okres Strakonice. O Josefu Junovi se proslýchá, že dříve pracoval jako řidič na ministerstvu zemědělství, který díky jeho kontaktům na ministerstvu zemědělství měl vyřizovat různé výjimky a dotaci pro místní starosty a podnikatele a za to si měl inkasovat provize, které prý měly být veřejně známé a na tom si prý měl postavit svou firmu. Hovořím o ústních záležitostech, nikoli ověřených informacích. Nevíme, zda je to pravda či nikoli. Víte o tom něco blíže? Jsou tyto informace pravdivé? Nebo blíží se alespoň částečně pravdě? Víte, já jsem, když se vezmete protokol, policijní protokol výslechu Josefa Juna, aby jsme byli profesionálové, anebo jeho manželky, inženýrky Marie Junové, zemědělské inženýrky, tak nám prostě říkají, ano, my jsme měli obrat několik set milionů korun, my jsme měli několik set zaměstnanců, prostě, že jo. Prostě nám se píše, že to byl velice úspěšný člověk, že jo, vlastně několik rybníků, že jo, vlastně obrovský statek, velké množství krav, prostě dobytka, prostě všeho možného, prostě, že jo. Tak to byl člověk, který asi prostě uměl, no asi prostě upoutal důvěru doktora Běhana natolik, že umí prostě soustředit zájmy jeho českých podnikatelů k tomu, aby prostě tuto záležitost výstavu obchodního centra, zaprvé výstavbu a provozování, to znamená, my jsme mohli 10 let provozovat toto obchodní centrum s tím, že by tam jeho český podnikatelé měli své prodejny, kdyby to prodávali své výrobky, prostě, že jo, potravinářský nábytek, prostě různý druhy, to, co se tam vyrábí, že jo, a jeho český produkty zemědělský jsou v zahraničí velice žádaný, že jo. To znamená, že my už víme tedy z vašeho předchozího vyprávění, že se vám Josef Jun nepřihlásil sám, ale byl vám doporučený členem legislativně právního odboru vlády České republiky, doktorem Petrem Běhanem, který byl také předsedou podnikatelského výboru předsednictva vlády České republiky. Kdo je doktor Petr Běhan, co o něm víme? Protože já jsem si ho tak zběžně projel a mám, respektive našel jsem výborné reference na něj, tak mě tohle k němu moc nesedí. Myslím, v rámci nesolventnosti Josefa Juna, k tomu se později dostaneme, protože posluchači ještě neznají další vývoj příběhu, jak to dopadne. Nicméně, kdo je Petr Běhan? Já o Petru Běhanovi jsem toho moc nevěděl, já jsem akorát viděl, nebo jsem měl uvěřeno, to, co vy říkáte, seriózní pracovník, pracovník předsednictva vlády a šéf podnikatelského výboru prostě podnikatelů v České republice, který má možnosti prostě který mi vytvoří prostředí v České republice, prostě, abych mohl splňovat dispozice investorů v Kataru. Já jsem nemohl sedět na dvou židlích, ale buď to bych organizoval věci v Kataru, anebo bych organizoval věci v České republice. Já jsem potřeboval někoho, který by mě zajišťoval věci v České republice. V Kataru jsem to měl zajištěný. Doktor Petr Běhan vám tedy doporučil Josefa Juna, respektive jeho firmu Dřevotrans z Drahonic u Vodňan, jako potenciálního zájemce o výstavbu velkého obchodního centra a kancelářských prostor v Kataru pro představu o velikosti asi jako Velký Smíchov na Andělu v Praze pro naše posluchače. K Petru Běhanovi se ještě vrátíme, ale abychom nespomalovali spát našeho příběhu. Vedle doktora Petra Běhana, tehdejšího člena legislativně právního odboru vlády, měl jste zajištěnou i další politickou podporu nabídky vašeho stavebního projektu v Kataru, například od ministerstva zemědělství, myslím teď v České republice, některých hejtmanů, starostů, prostě jako diplomat, který přes 30 let pracoval ve státních službách, měl jste politická doporučení nějaká, i tak říkajíc na více frontách. No, já vám můžu říct, že tam prostě
těch VIP hostů bylo hodně. Dokonce tam byl ministr zemědělství, byli tam hejtmani, byl tam hejtman, byli tam i hejtmani z jiných oblastí České republiky. Že jo? A já ještě mě uspokojila zase další taková věc, když Josef Jung mi představil svého osobního přítele, a to bylo pana Klabeneše. Pana Klabeneše přímo z kanceláře prezidenta republiky. Aha. Jo, tak jsem si říkal, dobře, to je kombinace předsednictva vlády, kancelář prezidenta republiky, všichni podnikatelé tady, co jsou, prostě tak to nemá chybu, tak jsem si říkal, tak to asi prostě Josef Jung zvládne. Prostě, že? Aha. Takže prostě přišla nabídka na obchodní centrum a v podstatě jsem si nechal podepsat od Josefa Junga jsem si nechal za plnou moc pověření, prostě, abych mohl jednat jeho jménem. My jsme uzavřeli mandátní smlouvu a v podstatě jsem říkal, dobře, já ty věci prostě budu dělat pro vás, budu dělat na zakázku, prostě, a vy mi za ty moje výkony prostě budete hradit finanční prostředky. Režijní náklady, takzvané. No. Já bych se chtěl ale ještě zeptat, jak proběhlo vaše první setkání s Josefem Jungem, který o tuto nabídku výstavby v Kataru projevil zájem. No tak jak jsem vám říkal, prostě oslava, zdravím se roku, prostě na mě představili další VIP členů této oslavy, že? Takže já jsem byl naprosto spokojený, prostě, že jsem v té nejlepší společnosti, která umí něco zařídit. Vy jste tedy s Josefem Jungem uzavřeli takzvanou mandátní smlouvu, co bylo jejím předmětem, jsme si právě teď pověděli. Takže Josef Jung souhlasil s tím, že vám bude hradit režijní náklady cesty do Kataru. Nicméně i přes tato doporučení proběhlo nějaké veřejné výběrové řízení, na jehož konci vám Josef Jung podepsal 9. září 2011 onu plnou moc, úředně podepsanou na České poště v Pelhřimově, že ho budete v Kataru zastupovat jeho jménem. Následně jste si tady vypravil do Kataru s tímto pověřením a snahu o vytvoření podmínek nebo řekněme prostředí před začátkem projektu výstavby obchodního centra. Než za vámi přijel Josef Jung do Kataru, s kým vším jste se setkal v Kataru a co všechno jste musel vyjednat? Teďka se musíme vrátit na smát. Ty otázky jsou velice kontroverzní, se vzájemně rozporujou. Že já prostě jsem měl tady ten dekret teprve měsíc. Na základě svý pravomoce výkonného ředitele jsem požádal spolupracovníky mýho většinového majitele, aby mě sehnali zakázku. Že? A já jsem měl Josefovi Jungovi vytvořit pracovní prostředí, aby mohl v Kataru jednat týden a aby si mohl vybrat, aby se mohl zorientovat v investiční stavbě v Kataru a v případě zájmu a vlastně natolik ho třeba by jej uspokojili tyto nabídky i podepsání kontraktu. A já jsem odcestoval do Kataru, v podstatě jsem tam jednal všechno a Josefa Junga jsem informoval vlastně o tom, že se jedná o obchodní centrum, že rozpočtový náklady jsou 2,5 miliardy, vlastně, že ty ostatní zakázky tam budou, jsou tam další, ale drobnějšího charakteru. Vlastně, a taky jsem ho informoval dopředu, vlastně, že je tady požadavek, standardní požadavek inženýrské firmy, která zastupuje investora, jí uhradit částku prostě za přípravu zakázky, za know-how, který prostě ona předložila ministerskému předsedovi, že ve výši 1,5 milionu dolarů. Josef Jung s touto informací souhlasil a řekl, že je naprosto solventní prostě, a že když dopadne všechno tak, jak by dopadnout mělo, a když bude spokojený, a když se stane generálním dodavatelem, zhotovitelem, tak nemá problém tuto částku vyplatit. Já to mám třeba zadokumentované například o měsíc dříve, 18. srpen 2011, tu máme zadokumentovaný dopis v rámci povolení výstavby Silver Mall v Doha v Kataru, konkrétně dopis od ministerského předsedy Kataru a člena katarské vládnoucí rodiny Hamad bin Thani bin Mohammed bin Jassim Al Thani a tak dále. Toto nebudeme všechno vyjmenovávat, je toho hodně. Každopádně všechno bylo tedy slibně rozjeté před příjezdem Josefa Junga do Kataru, když se vrátíme ještě do té doby.
Evropy. Já bych vás měl ještě upozornit nebo doplnit na to, že tam byl vůbec, prostě on v té oblasti je nejvyšší rozhodující šéf, jak on rozhodne vlastně, že on tak je, ale k tomu povolení existoval i grafik výstavby, že? Grafik výstavby. My jsme měli několik složek, kde byly technologicky popsané vlastně, jaký se tam mají použít materiály, jaká je to plocha, metry čtvereční, metry kubický. Vlastně měli jsme tam i projektovou, takovou stručnou projektovou dokumentaci. Vlastně, že, takže tyto dokumenty v celku vážily, dá se říct, víc jak 6, 7, možná i 8 kilogramů. Že? Takže, no a tuto dokumentaci měl právě zpracovat, a to jsme panu Junovi říkali v průběhu pobytu, že klíčové je český architekt. On říká, ano, já mám český architekta, já mám zkušenosti s výstavbou obchodních center, umím je postavit moderníma technologickýma metodama, s garancí vlastně, nemusíte se obávat, a já mám zázemí z předsednictví vlády České republiky a já můžu mluvit i jménem kanceláře prezidenta republiky. Takže následně za vámi tedy dorazil Josef Jun do Kataru po dobu jednoho týdne, nebo respektive tří dní, se svou manželkou Marií Junovou. Ne, on dorazil nejdřív sám. Dorazil nejdřív sám a potom s manželkou Marií Junovou, aby se přesvědčil o tom, jak přípravy na ten projekt probíhaly. To znamená staveniště. Ne, jak přípravy. To bylo, týden probíhalo určení zhotovitele, dodavatele na výstavbu obchodního centra. Já jsem mě řekli, že jednali už s několika jinýma organizacemi, že nejednají pouze s naší stranou, to znamená se mnou a s Josefem Junem, s českou stranou, ale že mají ještě několik jiných zájemců. A po týdenním pobytu, kdy jsme byli na staveništi, navštívili jsme vzorový obchodní centra, prostě viděli jsme dvakrát denně, jsme měli jednání, že? A oni v podstatě řekli, že pan Josef Jun je natolik přesvědčil svým zázemím v České republice, předsednictvu vlády, kanceláři prezidenta republiky, svým osobním majetkem, že to je opravdu úspěšný podnikatel, no a že jej garantuje bratr, budoucí bratr emíra z Kataru, tak to jsou ty nejlepší parametry k tomu, aby mohl Josef Jun prostě se stát dodavatelem zhotovitelem. To znamená, že tam docházelo k jednání například generální subdodavatel Ibrahim al-Assad al-Emadi, který byl spolumajitel a předseda představenstva společnosti Panorama a Eastern Engineering and Contracting Company. Jak probíhala komunikace a jednání Josefa Juna s katarskými partnery? Měl svého tlumočníka, nebo jste mu tuto funkci nebo službu zajišťoval vy osobně? Víte, zájem o výstavu pro ministerského předsedu a pro členů královských rodin je prioritní a myslím, že prostě se prosáknou nějaké informace prostě, mimo důvěrné jednání, prostě, tak prostě dochází ke komplikacím, poněvadž prostě ostatní jako v podstatě jako nežádlej, ale prostě říkají, a proč to nemůže stavit naše firma, když naše firma takhle stavá, proč jste si zrovna vybrali firmu z České republiky? No, proč jsme si vybrali, ale všechny ty obchodní jednání jsou řízená v důvěrnosti. Právě proto nám řídil auto sekretář mýho většinového majitele, sekretář pan Kývan. Pan Kývan denně dával zprávy mýmu většinovému majiteli, ať bez mýho vědomí, s mým souhlasem, bez mýho souhlasu, automaticky nezávisle na mým vědomí mu podával zprávy, takže můj většinový majitel měl objektivní zprávy o tom, jak probíhá týdenní pobyt Josefa Juna v Kataru. My jsme už, jakož ten celá ta administrativa už začala pracovat, to znamená, my jsme prezentovali, že máme zázemí v Kataru, že máme už jsme si nasmluvali i nějaký subdodavatele. My jsme si nasmluvali i generálního subdodavatele. Jak vy jste říkal, v budově pana Ibrahima, že jo? To byl Jordánec, velice solidní podnikatel, vlastně nejlepší reference, že jo? Takže aby nenastala chyba, že by tam přišel cizinec a že aby na nějaký maličkosti prostě neudělal chybu nebo podobně, tak my jsme šli na 300% jistotu, že jo?
my jsme šli na 300% jistotu, prostě, že tu stavbu zahájíme, prostě budeme stavět, dokončíme včas v požadované kvalitě, prostě, a my jsme věděli, že se to netýká 4 tesařů, který nám Josef Jun nabízel. Vlastně i Josef Jun potom v rámci soudního jednání přiznal, že ví, že se to jedná inženýru, který by tam poslal, vlastně, který byli koordinovali činnost subdodavatelů, který by byli na území Kataru. A speciální dodávky by byly z České republiky. Speciální dodávky, že? Právě proto se měla vytvořit kancelář v České republice a měla se vytvořit v Praze. Jo, ale bohužel prostě došlo k tomu, že sice Josef Jun si ten kontrakt odvez, podepsaný, ratifikovaný platbou 1,5 milionu dolarů. Jestliže někdo podepíše kontrakt a ještě ho ratifikuje, že tam dá prostě zálohu prostě a tak dále, tak to všichni berou, že to je neodvolatelný akt. Takže po odjezdu z Kataru byl Josef Jun spokojený s průběhem příprav projektu. Ano, on byl velice spokojený, já jsem s ním hovořil a ty lidi, kteří se zúčastnili našeho týdenního pracovního pobytu, prostě tak jsem vysvětlil, ten pracoval to, dělal to za své vlastní prostředky, ten taky, prostě já, co jsem od něj dostal, těch 80 tisíc korun na cestu, prostě jsem nemohl platit všechny nálohy, výlohy, prostě říká, ano, jasný, chápu, prostě vystav si fakturu, prostě 450 tisíc korun a odměň ty lidi, prostě, kteří mě udělali radost, kteří mě vytvořili podnikatelský zázemí za účelem mého podnikatelského zisku. Tak hovoříme tady o 9. září 2011 a Josef Jur potom následně podepsal konečnou smlouvu 14. září 2011. Než si prozradíme obsah této smlouvy, tak rozuměl Josef Jun závazkům vyplývajících z této smlouvy, protože on tvrdil, že byla smlouva obecná, žádné konkrétní závazky ze smlouvy pro něj nevyplývaly. Tak jak to bylo vlastně? Víte, pane redaktore, já jsem mu překládal, my jsme seděli na pokoji a já jsem mu překládal prostě větu po větě. A dokonce v té smlouvě prostě byly i sankční prostě za prodlení a podobně procenta, promile prostě a tak dále. Že? A já ze zásady prostě v podnikání nemám rád sankce. Nemám rád finanční sankce. Že? No, takže my jsme dva dny jsme prostě jednali, až jsme tyto články o těch sankcích prostě z té smlouvy vyndali, s tím, že můj garant je dostatečně seriózní a že si svých závazků vždycky prostě dostojí. Takže tam v rámci dohody asi mezi Časy Maltány a Khalidem Maltány došlo k tomu, že došlo vypuštění prostě těch sankcí a já jsem řekl, že mezi seriózníma obchodníkama se finanční sankce v procentech nedávají. Hostem svobodného vysílače je inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35-letou praxí. Posloucháte Kauzu Katara. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, příjemný poslech. Máme pobíčnice, vítám vás opět zpátky. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte svobodný vysílač. Dnešním hostem je inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35-letou praxí. Posloucháte Kauzu Katar. K tomu, co jsme povídali, nebo o čem jsme hovořili před písničkou, než se vydáme dále v našem příběhu, máte ještě k tomu co dodat? Já bych ještě chtěl dodat tomu jednu důležitou věc, která je v protokolu policie ve výslechu Josefa Juna a Marie Junovi, že v podstatě tu smlouvu měli. Tu smlouvu v anglickém arabském jazyce se nechali přeložit do češtiny. A tam je v podstatě několik článků. Tam důležitý článek je, že všechny rozpory, které by vznikly z realizací projektů, se budou řešit na území Kataru. Pod číslo 1. A pak je tam psaný, že v případě nějaký, že má oprávněn dodavatel, zhotovitel oprávněn žádat změnu této smlouvy. Má žádat změnu, jestliže došlo k nějakým novým okolnostem nebo prostě z jeho strany k nějakým novinkám ke splnění závazků ze smlouvy, tak naopak se vyžadovala jeho komunikace. A on prostě, jeho odezvou bylo, ano, já chci jet do Kataru,
do 6 týdnů, to znamená do 6 týdnů, tam byl dokončený termín, ale já tam chci úředně jednat a já jim tam všechno prostě vysvětlím. A chci jet s manželkou, která mluví anglicky. Tomu se zápětí dostaneme, protože Josef Jun tedy podepsal smlouvu 14. září 2011, ve které se stal dodavatelem, zhotovitelem výstavby obchodního centra Silver Mall plus 8 vil v Kataru za 2,5 miliardy korun. Jaké povinnosti z této smlouvy vyplývaly pro Josefa Juna jako generálního dodavatele a zhotovitele stavby? Byly v této smlouvě uvedené nějaké konkrétní závazky, které musel Josef Jun splnit do 21. října 2011, což znamená zhruba do 5 týdnů od podpisu této smlouvy 14. září 2011? Ano, to byly konkrétní závazky, které jsme mu my opakovaně jsme mu zdůrazňovali, a to je, že musí vytvořit právní subjekt v Kataru. Musí vytvořit právní subjekt v Kataru, dřevotrans Katar, musí si založit účet v jakékoliv katarské bance a musí předložit harmonogram postupu prací od českého svého architekta. My jsme samozřejmě Josefu Jinovi vysvětlovali, co všechno tyto náležitosti představují, že to třeba vytvořit nějaký doklady, vlastně, že má živnostenský oprávnění tady v České republice, vlastně, že má vlastně svýho nějakého technického zástupce, tak ho tam musí uvízt. Musí vlastně i u architekta musí vlastně uvízt osobu, musí uvízt vlastně jeho diplom, jo, musí být ten diplom předložený do angličtiny, musí být úředně uvěřen, ministerstvem zahraničních věcí. To jsou všechno věci, které já jsem absolvoval, když jsem zakládal, nebo když jsem jako se stal partnerem Šejka Khalida Al-Thaniho. Já jsem prostě měl vysokoškolský diplom, šel jsem na ministerstvo školství, tam mi verifikovali, že opravdu prostě ten diplom existuje, že jsem opravdu reálně prostě absolvoval školu, že? A tento doklad mi verifikovalo ministerstvo zahraničních věcí, ministerstvo spravedlnosti, a v Kataru zastupuje zájmy České republiky, zastupovala anglická ambasáda. Na anglické ambasádě mi to ověřili. Že? Já jsem ještě jsem zapomněl se zmínit, že doklady z České republiky jsem musel předložit na konfirmaci saúdsko-arabské ambasádě v Praze. Takže museli být předloženy v arabštině. A saúdsko-arabská ambasáda v Praze si vyhradila právo, že má svýho překladatele, který mu věří prostě, a který překládá správně tak, jak má být. Takže to je takový administrativní kolečko, který si musí udělat, a v podstatě se dá zvládnout za týden až 10 dní. On na to měl 5 týdnů, 6 týdnů. No, a já bych ještě bych chtěl říct, že v Kataru, než jsem založil prostě ten obchodní podíl se Šejkem Khalidem Al-Thani, jsem musel absolvovat jednání na obchodní komoře. A já jsem si dokonce vytvořil i pracovní povolení v Kataru ve funkci generálního ředitele. A já vám můžu říct, že pracovní povolení v Kataru se vyřizuje tak, že jdete na lékařskou prohlídku, která trvá zhruba týden, a hned vlastně od vstupu do této polikliniky jste evidovaný. Jste evidovaný, jak probíhá vlastně vaše zdravotní šetření. Samozřejmě vaše soukromé údaje tam nejsou uváděny, že? A je dán výsledek, jestli vyhovujete, nevyhovujete. Že? Nikdo tam nepíše, jestli máte nějaké nemoce nebo to, ale závěr je, vyhovujete, nevyhovujete. Ale pak jsem musel absolvovat, to je strašně důležitý, prozkoumání ministerstvem vnitra Kataru. Rozkoumání ministerstva vnitra Kataru pro mě byl opravdu velice velký zážitek, poněvadž mě brali otisky sítnice, otisky prstů, DNA, a trvá to zhruba 5 až 10 pracovních dní. Já bych chtěl říct, že prostě oni umějí zjistit všechno. Jo, já vám můžu říct, že když jsem byl v Libanonu a když jsem měl návštěvu, která odjela kdysi na nějaký už prošlej pas do Izraele, tak Libanonci zjistili, že ten člověk cestoval do Izraele, tak mu nedali vízum. Takže já jsem byl absolutně čistý, křišťálově čistý pro Katarce. Že? Kdybych byl Argentinec TB, by to tam vyběhlo, vlastně červená žárovka, konec, naschledanou. Že? Tak abychom se vrátili tedy k našemu příběhu, k tomu prvnímu závazku, který plynul z té smlouvy pro Josefa Juna. Vysvětlil vám Josef Jun, proč
harmonogram stavby nedodal do těch 5 týdnů, když projevil o tuto zakázku takový zájem. Ptám se na to proto, že tu dokumentujeme další spolupráci Josefa Jouna se strakonickým, strakonickým architektem Janem Rampichem, který mu měl ten harmonogram stavby dodat, což vyplývá z policejního protokolu výslechu Josefa Jouna 16. dubna 2013, tedy necelý měsíc po vašem zatčení. K tomu se také samozřejmě dostaneme v rámci určité architektoniky nebo hierarchie toho našeho příběhu. Proč se tak nestalo? Proč vám tento harmonogram nedodal i za pomoci svého architekta Jana Rampicha? Vysvětlil vám to Josef Jun? No, já bych vám chtěl říct, že samozřejmě my jsme všichni chtěli, aby se ta stavba realizovala. My jsme všichni chtěli, aby jsme provozovali toto obchodní centrum, a všichni jsme měli rodiny. Všichni jsme si představili, že budeme pracovat a že za svoji práci budeme odměněni. Takže pan Jun přijede s manželkou, tak všichni se snažili, ani se mi nemuseli vybízet, automaticky ráno, večer, v relacích mi hlásili, setkáte se s tím, my jsme měli hodinový program. Jsme se střídali se subdodavateli, s panem Ibrahimem znovu na té věži, že byli jsme na staveništi, říkali, tady budou ubytovaní experti od Josefa Juna, že tady budou sklady, tady bude, šli jsme do průmyslové zóny, že tady si můžete dokoupit stroje, zařízení, jestliže třeba ten majitel tam těch závodních strojů slyšel, že to je pro ministerského předsedu, říká, já vám dám stroje a můžete mi zaplatit až několik měsíců poté, že jo, já od vás peníze nechci, až to je pro mě priorita, že jo, já chci tu zakázku spolu s váma. Mm. Takže vlastně tam bylo obrovské nadšení, že jo. Mm. No a vlastně paní Jurová do protokolu policie republiky napsala, že oni vlastně ani neplánovali další cestu, pouze na 3 dny. Tak jako prvotní byla administrativa. Tam vlastně zásadně zklamal vlastně při té druhé návštěvě, že tam byl pouze 3 dny. Že tam přiletěl jako turista, že neměl žádný doklady sebou. Jo. A my jsme říkali, my prostě to budeme vyřizovat. Prostě my chceme, aby se nám dal nějaký doklad. Prostě, že tadyhle to. My jsme mu dokonce řekli, co stojí. Prostě, jsou to částky 10 tisíc korun. Prostě, že nejsou to žádný enormní prostě finanční náklady. Že? A prostě odjeli a prostě najednou prostě Josef Jun prostě přestal mít o Katar vůbec zájem. Ještě u smlouvy o dílo Josef Jun se prezentoval jako podnikatel, který umí stavět obchodní centra v požadovaném čase a kvalitě, že jeho firma Dřevotrans z Drahonic u Vodňan je střední velikosti, několik set milionů obrat ročně a tak dále, o tom jsme se bavili. Potvrdil Josef Jun před podpisem této smlouvy svou solventnost opřenou třeba i o nějaké projekty, které v minulosti postavil, protože pokud jste necítili potřebu si jeho solventnost a reference na něj prověřit před podpisem této smlouvy, takže Josef Jun, a to je tedy potvrzené i v policejním protokolu, nebyl schopný tedy sehnat žádné dělníky, žádné inženýry a zaškoloval pouze 4 tesaře, kteří pracovali na jeho soukromém sídle, čili nesplňoval žádné kvalifikační předpoklady k tomu, aby se vůbec mohl o tuto zakázku zacházet. Jeho firma Dřevotrans se specializuje na oblast vodohospodářských staveb a inženýrských sítí. Jak je možné, že se na tento základní nedostatek nepřišlo během toho výběrového řízení? Víte, já bych neřekl, že to byl základní nedostatek výběrového řízení. Jestliže on prostě řekl, ano, prostě já mám zázemí v předsednictvu vlády, pro mě budou pracovat v firmě, na které já si ukážu. Jo? A on říkal, já spolupracuju s firmou Skanska, prostě, a všichni, ano, firma Skanska je významné, je to světová stavební firma, prostě, že my proti ní nic nemáme. Že? Takže víte, v zahraničí to berou jinak. Jestliže vy tam přijdete a jestliže mi řeknete, já jsem to a to a to, oni to nezjišťují. Jasně. Oni to nezjišťují, prostě. Oni vám dají šanci. Jsou lidi, kteří prostě přišli a říkali, já umím tadyhle z toho, oni mu dali. Prostě ho podpořili, prostě ukaž nám to, a najednou on udělal projekt, prostě na který celý svět žasnul. On ve své zemi se nemohl realizovat. Ale myslím, že on tvrdí, ano, já to umím.
ale slyším prostě, jsou fotografie, jste viděl, tam se objímám prostě s obchodníma partnerama, on je v inženýrské firmě, dokonce je ve firmě, kde je několik kanceláří, kde jsou vzorkovny různých pilířů, vlastně obkladů, vlastně dveří, vlastně, že on tam chodí, vlastně, že a vlastně, že potom vám, on sám vám stvrdí částkou 1,5 milionů dolarů, že o to má zájem, neodvalitelné, tak on asi ví, co říká, vlastně asi je si jistý, že tu zakázku udělá, poněvadž když ji neudělá, tak o těch 1,5 milionů dolarů přijde. Marie Junová podle výslechu z policejního protokolu ze 17. dubna 2013 na straně 9 uvedla, že sice uvažovali o spolupráci s nějakými firmami v České republice, že manžel scháněl firmy, odborníky, nikoho konkrétního však nevěděla, chtěli si ale co nejvíce prý udělat sami. Konec citace. Když se ale dívám na živnostenská oprávnění Josefa Juna, tak to má uvedenou ohlašovací vázanou živnost provádění staveb, jejich změn a odstraňování, a to konkrétně od 8. dubna 1999 na dobu neurčitou a k předušení došlo pouze od 15. února 2013 do 7. dubna 2013, tedy na 3 měsíce pouhé. Čili on tu má kvalifikaci, že je schopen provádět podobné výstavby, což by podporovalo vlastně i tvrzení Marie Junové, že si chtěli co nejvíce udělat sami. Tak jak je možné, že na to najednou neměli potenciál? No víte, já bych jako to, co říká paní zemědělská inženýrka Marie Junová, mě překvapuje. Když si vezmete třeba obchodní centrum Palladium. Obchodní centrum Palladium staví, nebo garantem, generální dodavatel je třeba si vymyslíme firma Skanska, si vymyslíme, že? A která má řadu subdodavatelů, stovky, možná několik set prostě subdodavatelů. Ale nikdo není natolik technicky fundovaný, že může dělat požárnický projekt, rozvod elektrické energie, klimatizaci, třeba řešit odvětrání garážových prostor prostě a tak dále. Na to jsou určitý odborníci. A tam právě byl kladen důraz Kataru, že Josef bude zajišťovat koordinaci inženýrských subdodávek. A ty inženýrské subdodávky on měl. On se s nima sešel, on jim potvrdil, ano, a on sám došel k názoru, že on potřebuje pouze těch několik inženýrů. A když on neuspěl na té Skanské, prostě on tam neuspěl, až mu řekli, pane Jun, prostě my máme zakázaný dělat stavby Skanská mimo území České republiky a o zakázkách mimo Českou republiku rozhoduje Skanská matka tamhle, prostě v zahraničí, že jo. No tak on, jako, víte, my jsme o tom uvažovali. On, kdyby totiž angažoval svého architekta, který by nahradil technickou nedostatek, který Josef Jun měl, a kdyby on mu organizoval přímo, kdyby mu dal prostor, aby jeho architekt udělal výběrové řízení na subdodavatele, nebo zajištění všech těch náležitostí zabezpečení výstavby, tak by určitě uspěl architekt. Jo? A tam je zajímavá jedna věc a je to v protokolu policie. Ano, já jsem tam s Josefem byl, já jsem architektovi řekl základní parametry, taky jsem mu řekl, že očekáme v Kataru, že tam bude mít svýho partnera, bude tam mít katarského architekta, že bude tam mít katarský stavební inženýry prostě, a že od něj očekáváme prostě, že se zamyslí a že budou společně jako jeden tým vytvářet ten projekt. Jo? A on potom jednal sám s Josefem Junem a architekt mu říká, víte, pane Jun, mně se to líbí, já to chci, ale já si představuji, že byste mi dal 5 milionů korun odměnu. Nevím, prostě je tam napsaný 5 milionů korun odměnu. No a vy mi zaplatíte letenku do Kataru. A on to nezaplatil. Víte, činnost architekta, strakonického architekta za 5 milionů korun je velice laciná záležitost. Ten architekt si může žádat 50 milionů a každý mu je dá za projekt za 2,5 miliardy. Až on ty peníze tomu Josefovi Junovi tam vydělá. Takže, abychom si to ujasnili, shrnuli tu část a posunuli se dále.
Ze smlouvy plynuly tři jasné závazky pro Josefa Juna. Smlouvu tedy podepsal 14. září 2011, závazky měl splnit do 21. října 2011. Za prvé, dodat harmonogram stavby pro investora a pro banku. To nedodal. Za druhé, založit v Kataru právní subjekt. Také nezaložil. A za třetí, založit v místní bance účet v Kataru. To také nezaložil. Možná ještě za čtvrté, vytvořit si v Kataru pracovní povolení. Také nezaložil. To znamená, že tyto čtyři závazky Josef Jun nesplnil. On si byl těchto závazků vědom i, řekněme, verbální formou, připomínali jste mu tyto jeho povinnosti během těch pěti týdnů, kdy je měl splnit? Ne, dokonce protokolu, policejní protokolu výslechu Marie Junový se píše, prostě, že jsme jí opakovaně, nebo že jsme jim opakovaně prostě tyto povinnosti připomínali. Že? Ale vemte si zase, to není nic výjimečného. K nám do České republiky nemůže někdo přiletět tam na letiště Václava Havla, hodit si ruksak do hotelu, pronajmout si bagr a bagrovat na náměstí republiky a říct si, já si tady postavím garáž. To neexistuje. Všichni podnikatelé, kteří jsou v České republice, včetně Josefa Juna, musí mít řádnou registraci. Žádnou registraci. Tady není možný, aby někdo zaměstnával lidi na divoko. Tam Josef Jun jako dodavatel zhotovitel musel vytvořit právní legitimitu svého podnikání a on musel uzavírat právní smlouvy se subdodavateli, on musel uzavřívat pracovní smlouvy s dělníkama, on musel uzavřít smlouvy s energetickými závody, povolení na kanalizaci, prostě přerušení dodávky třeba kabelů nebo něco takového. To všechno dělá právní subjekt. To nedělá Josef Jun, který tam přijde jako turista, hodí si batoh na postel a řekne, tak já tady prostě ne. To i v České republice prostě tyto divočiny nejsou. Tedy hlavní dodavatel firma Dřevotrans Josefa Juna se k tomu postavila tak, že obchodní centrum nepostaví, i když jednal se všemi subdodavateli a měli je ubezpečovat, že bude v předmětné výstavbě pokračovat dál. Vypověděl tu smlouvu, kterou sám a dobrovolně podepsal Josef Jun, nebo jak to pokračovalo dál? Já bych vám chtěl říct, že v průběhu třech dnů on každý ubezpečoval, že v tom pokračuje dál. On odletěl a nikomu neřekl, že v tom už nechce pokračovat. Nikomu neřekl, že už se do Kataru nevrátí. To znamená, že Josef Jun tedy následně už neměl ani zájem do Kataru cestovat, čili uzavřel smlouvu na výstavbu obchodního centra za 2,5 miliardy korun Silvermall plus 8 vil ze svého podnikatelského účtu v komerční bance pobočky Vodňany odeslal 9. září 2011, abychom to měli tedy přesně zdokumentované, částku 1 453 000 dolarů, zhruba 26 milionů korun na bankovní účet společnosti The Rock Trading and Contracting Company v Duha v Kataru. Ale následně přestal reagovat. Hovoříme tu o 26 milionech korunách, které Josef Jun poslal 9. září 2011 ze svého podnikatelského účtu společnosti The Rock Trading and Contracting Company v Duha v Kataru, které prezentovala jako vlastní finanční prostředky. To ale nebyla tak úplně pravda, co se zjistilo následným šetřením. Čí to ve skutečnosti byly peníze těchto 26 milionů korun? No, víte, následně se zjistilo, to bylo předmětem soudních jednání, docela takových zmatečných ze strany Josefa Juna, to já ne, to manželka, že jo. My na to nemáme žádný účty, to nám tam přišlo prostě na účet, že jo. A jako my jsme z toho vydedukovali, že Josef Jun prostě zprostředkoval finanční prostředky z Evropské unie, prostě a jednotlivý obce prostě jim prováděl, a když to bylo přes jeho možnosti, tak firma Skanská prováděla určitý stavební výkony. A obce tyto finanční prostředky, úhrada stavebních výkonů Skanský a jeho, poslal na jeho účet. A on ze svého účtu to měl zaplatit, jako zprostředkovatel to měl zaplatit firmě Skanská. Takže on v podstatě dělal zprostředkovatele společnosti Skanský vůči jednotlivým obcím v čerpání fondů z Evropské unie.
Takže Josef Jun odeslal 9. září 2011 na tento projekt výstavby obchodní centra v Kataru na účet společnosti The Rock Trading and Contracting Company 26 milionů korun, které pocházely od obcí, které byly určené společností Skanska za provedení jejich pracovních výkonů. Je to tak? Přesně tak. Takže, abychom tomu opět rozuměli, Josef Jun chtěl tuto zakázku na výstavbu obchodního centra v Kataru za příslušnou provizi dohodit z Kance, je to tak? Ano, my jsme k tomu v této redukci jsme s naším obhájcem došli. My jsme ještě, pane redaktore, my jsme ještě šli dál, podívat zase v protokolu policie České republiky Marie Junové se jako tam píše, že jednou jsem říkal 300 milionů, pak jsem říkal 400 milionů a 600 milionů a že jsem vlastně podvodník, když nevím přesně kolik. Ale víte, já bych byl rád vám prostě vyjádřit seriózní přístup. Jestliže vy předložíte harmonogram stavby, a jestliže vy až máte měsíční fakturaci, a jestliže máte udělat výkony třeba 1000 kubíků zeminy odbagrovat, máte udělat třeba uplátku betonu prostě za hodnotu třeba 10 milionů dolarů, tak, nebo řeknu 80 milionů korun, nebo 50 milionů, to je jedno prostě. Vlastně, že máte v harmonogramu postaveno, že za měsíc musíte udělat tolik a tolik, tak vám ze stavebního úřadu, z banky a z zástupce investora přijdou a oni vám změřej ten výkon. Myslím, že ten výkon uděláte na 90%, dostanete 90% finančních prostředků. Myslím, že překročíte tento výkon o 10%, dostanete o 10% víc finančních prostředků. Ale myslím, že vy potřebujete na tento výkon třeba 30 milionů korun nebo 100 milionů korun, nemůžete žádat 800 milionů. To každý malý dítě v České republice ví. Ale prostě zájmem Marie Junové a Josefa Juna bylo vzít si celou zálohu 30% v jedné platbě, aniž by splnili náležitosti v Kataru. No vidíte to, to jsou zajímavé dedukce. A aniž by si splnili náležitosti v České republice a tam se zjistilo, že vůbec nebyli schopni tyto činnosti poskytnout. Jen připomínáme, že inženýrská firma v projektu byla Bern Contracting Company. Projekt výstavby obchodního centra v Kataru za 2,5 miliardy korun totálně tedy selhal. Josef Jun se ukázal být naprostým debaklem. Snažili jste se třeba Josefu Junovi nabídnout třeba nějaké menší zakázky jednoduššího charakteru, které by byl schopný zvládnout, když jste tedy zjistili, že toto asi je nad jeho síly, třeba nějaké zemní práce, elektrické nebo optické kabely a tak dále a tak dále. My jsme ještě v době, kdy jsme neznali, že přijde debakl, tak v rámci týdenního pobytu v Kataru každý den jsme měli zkoušku nebo jednání s několika stavebními firmama. Že? A tak mu nabízeli mu pan Ibrahim z Jordánska, mu nabízel svého uvěřeného subdodavatele na pokládku elektrických kabelů, optických kabelů. Měl toho stovky kilometrů. Že? A on říká, ano, já potřebuju vlastně firmu, já vám dám subdodávku, vlastně, já mám subdodávku a mě chybí vlastně, jak jsou cívky a kabely, prostě ty elektrické odmotávače z těch bubnů. Že? Já bych potřeboval prostě techniky, které mě budou měřit izolace, prostě, aby nedošlo k poškození izolace, že? Aby jsme to mohli zasypat. Prostě. Kolik mi pošlete lidí, tolik mi pošlete lidí. Prostě, že? Kolik uděláte peněz, tolik uděláte peněz. Já těch zakázek mám prostě víc, než prostě jsem schopný realizovat. Pak tam byly ještě výstavba VIL, jako můj advokát, doktor Křiženecký, říká, tak on by mohl začít třeba těch 8 VIL tam postavit. On tam byl, pozemek byl připravený, že jo, a já tady studuju, mám, prostě poněž těch bylek 8 VIL se postavil, realizoval a je to velice příjemná záležitost. Ani o projekt 8 byl neměl zájem. A já mu řeknu, proč neměl zájem. Protože tam byla strašně malá záloha. Tam měla strašně malá záloha, že jo. Takže a můžu vám říct, že mohl klidně udělat obrat 800 milionů korun
během roku a z toho 30% je 25 milionů, takže krásně by si mu ty vlastně finanční prostředky, který vložil do přípravy, na přípravu zakázky obchodního centra, krásně by se mu vrátili, a s tím, že jsme požadovali od Josefa Juna pouze dva lidi, jednoho technického zástupce a jednoho administrativní sílu. Že? Jak náročná je třeba práce vybudovat například 100 km kanalizací? Kolik pracovníků, já nevím, inženýrů, odborníků je na to potřeba? Nebo různé zemní práce, elektrické nebo optické kabely, případně 100 km kanalizace, práce, jak si můžeme vysvětlit, z té stavařské úrovně inženýrů, kteří řídí subdodavatelské firmy, práce mechanismu, dodávky materiálu, hloubení, ukládky kanalizačních potrubí a tak dále. Na to Josef Jun také nereagoval, nebylo to zájem ani o tyto drobnější zakázky. Víte, pane redaktore, ona drobnější zakázka 600 milionů korun, jo. Ale jako tuto kanalizaci, 100 km kanalizace a vodovodu, řídí pouze 4 lidi. Řídí pouze 4 lidi. Nám není potřeba nic geniálního řešit, prostě, že vy si nasmluváte prostě výkon na rýhy, na výkopové práce prostě. A vás nezajímá, jestli má startery, nebo jestli má olej, jestli má naftu, prostě on musí splnit svoje, on si to splní, když si to nesplní, prostě tak mu dáte pokutu, strhnete mu peníze, že jo, prostě, a on bagruje prostě o 106. Prostě, že? A pak si nasmluváte firmu, prostě, která udělá pokládku toho potrubí, že jo, udělá kontrolní šachty, že jo. Zase máte subdodavatel, že jo. Pak si nasmluváte revizora, Katara, který vám na to vytvoří revizní zprávu, že jo? A zase po revizní zprávě to zasype a máte, jsou vlastně 4 základní subdodávky, jo? No a vy, to je důležitý, že vy dostanete ocenění zemních prací, dostanete ceny potrubí, výstavbu kontrolní šachat, dostanete nabídku na revizáka jako jo, výkon, všechno. A k tomu si připočítáte svoji inženýrskou režii, že jo? Inženýrská režie, zpráva, prostě a máte celkovou cenu za dílo. Předložíte to investorovi a investor si řekne, dobře, já to chci 4x kontrolovat, 5x kontrolovat, 5 bude 5 plateb, nebo 3 platby, bude první platba, pak budou další platby, že jo, pak si podržím platbu třeba 3 měsíce, abych zjistil, že to opravdu funguje, že pak mám i zaplatit, jo, a je to jednoduchý, dostanete platbu, přerozdělíte peníze prostě a není co řešit. Jak to tedy pokračovalo dál s Josefem Junem, který i když zaplatil 26 milionů korun, což, jak jsme si vysvětlili a jak vyplynulo i z policejního šetření, byly nebo měly být svěřené peníze obcí a tyto peníze byly skansky za provedení jejich pracovních výkonů, takže to nebyly vlastně nebo neměly být jeho peníze, peníze Josefa Juna, ale peníze z dotací. Ale i když tyto peníze zaplatil, potom přestal reagovat, přestal se naprosto zajímat o tuto zakázku. Jak to pokračovalo dál? Došlo tam i k nějakým fyzickým výhrůžkám na vaší adresu ze strany Josefa Juna na veřejných prostorách. Můžete to rozvést? Můžete to potvrdit? No, tak já jsem měl zájem s Josefem Junem, prostě poněč jako s touto situací jsem se v životě nesetkal. Nikdo jsme se prostě, ty, který ostali, jsme se nesetkali. Já jsem měl zájem se s ním setkával, že jo, a on mi říká, ano, teďka jsem byl pana Klabeneše prostě na Hradě, že jo, jo, a ty to slízneš prostě a takhle z toho a seš hajzl a takhle seděli jsme v kavárně, mě tam všichni znali na Praze 5, že jo, pak mi začal pronásledovat po obchodňáku prostě, že mě zbije, že jo, to není žádný řešení. Rozumíte, já, když jsem řídil závod, tak se nám třeba stalo, že se nám něco nepodařilo. Ne vždycky se všechno podaří v čase, nebo tak, jak si člověk plánuje. No se to posune, je to trošku jinak, pak je to trošku víc, jo. Prostě a já vám můžu říct, že vždycky, ať už to byl muslim, ať už to byl kdokoliv, jak vy říkáte, prostě z těch oblastí, kde byl Hezbollah, nebo tady to, vždycky přišli a vždycky jsme to řešili a vždycky jsme se domluvili, že jo. No a tady bylo otázkou to, že to pořád běželo dál, prostě, že on zaprvé, já jsem neměl pravomoc vyhlásit, prostě, že on nemá zájem, tím bych Josefa Juna poškodil. Já jsem neměl pravomoce žádat vrácení 1,5 milionu dolarů. Jestliže on tam byl do vypršení termínu, tak mě říct, sorry, pánové, já jsem to nezvládl, já jsem přecenil svoje síly, tak mi vraťte 1,5 milionu. Že? Tomu neřekl. On taky neřekl, že to ukončuje. Že? Mě neukončil plnomoc pověření. Mě neukončil mandátní smlouvu.
mě akorát udělal to, že po podpisu smlouvy mě snížil režijní náklady vyplácený na zajištění investice pro něj ve výši 35 tisíc Kč měsíčně. Když moje náklady na telefon stály 15 tisíc. Já jsem nemohl ani cestovat do Kataru. Jo. To je k Josefu Junovi. Vy jste potom pokračoval v Kataru dál samostatně. Získal jste kontrakty, zakázky na výstavbu například 180 vil. Tato exkluzivní práva jste obdržel 2. září 2012, ale o tom si budeme povídat příště, protože dnes jsme probírali tedy větev kauzy, co se týče kauzy Katar, ohledně Josefa Juna. Jakým způsobem Josef Jun usiloval o zakázku na výstavbu obchodního centra v Kataru za 2,5 miliardy korun, kterou následně neměl dodržet. Usiloval o ní, ale přecenil své síly, své schopnosti a ze zakázky sešlo. V příštím pořadu, v příštím díle kauzy Katar se podíváme na další větve této kauzy, protože tato kauza je rozsáhlejší, potom samozřejmě přicházely soudy a k tomu se dostaneme právě v příštím díle a bude to velmi zajímavé. Naším hostem na Svobodném vysílači dnes byl inženýr Karel Heverle, český diplomat s 35-letou praxí. Pane inženýre, děkujeme vám a těšíme se na příště. Jo, děkuju moc. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale můžete si vypravit i na můj YouTubeový kanál v rámci Svobodného vysílače. Tento kanál najdete na stránkách youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. A tady můžete poslouchat také tento příběh kauzy Katar. Můžete a budeme velmi rádi, když ho budete sdílet na sociální sítě, aby se dostal do povědomí co nejvíce lidí. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Přeju vám příjemný večer a příště se s vámi opět těšíme na slyšenou u dalšího dílu kauzy Katar.